Jebráku jedou celkem bomby. Stromy postřelají pěkně, ušmykají každý rok do malých kuliček. A to není všechno, to není všechno. Nalevo samozřejmě musí to být posekaný co nejvíc. Úplně co nejvíc, ideálně až na hlínu. Zeď zbytová je obryskaná. Hlavně, že stromy jsou pěkně ušmykaný. Hlavně, že tady ta tráva je posekaná a tady to určitě bude taky za chvíli. To musí být. A jdeme dál. A to je ještě další zajímavá věc, jo, tady je nějaký pohledal tam. Jo, a další zajímavá věcička. Jo, tady, když se koukám nalevo, tak tady máme chodníček. A to je vidělně chodníček, ale jde se stříkají roundupem. Nevím jako, co je tohleto, to je asi tady někdo suší krávu. Ale tady se koukneme. Jo, to šedý, to je roundup. Jo, oni to vždycky postříkají roundupem, pak to vezmou sekačkou a ono to prostě kolem toho asfaltu prostě vydrží prostě, že tam neroste ta tráva, že to nejde do toho asfaltu tady jako takhle. Jo, ono prostě mají to pohodlný, jo, mají to pohodlný, udělají to až do točníku, jo, a nemusí se o to starat, jo, prostě nezarůstá to tady ta vysoká tráva do toho. Jo, ale prostě ty vole, tady se to ještě nenaučili, jo, prostě zadržování vody v krajině, že jo. Jo, prostě hmyz, včely, toto, tamto, nic, tady neřeší to, aby to bylo hezký a už neřeší, jestli je to prostě funkční, jestli někoho nezabijou, že jo, vemte si, kolik prostě hmyzu tady zabili, jo, jenom jak to postříkali. Jo, prostě to se mi líbí, jo. A když dáme pojedu dál, tak tam jsou odpadky kolem silnice. A tady, na tady z tom stromu, nade mnou byl půl roku nějaký sajrajt, nějaký blištivej. A celou zimu to nikdo nedal pryč, celou zimu. Ale igelitový sáčky místo papírových. Jo, hlavně, že tady Evropská unie podpořila na kole do práce pro radost. Jo, když vidím tu radost, tak se mi chce zvracet, ty vole. A nejdřív přestal používat Roundup. Tak jo, tak se mějte. A snad se to zlepší tady.